Dobrý den, já se jmenuji Adam Valák a pracuji jako výzkumník a metodik ve SCIO školách, což je síť takových alternativních škol, který provozuje společnost SCIO. Děkuji za pozvání na tu dnešní konferenci. No a protože si myslím, že jednou z takových klíčových otázek téhletý sekce je, jak správně digitalizovat školství, tak já jsem si řekl, že tady dneska promluvím krátce na téma kombinovaná výuka, což z mýho pohledu je vlastně jakýkoliv typ vzdělávání, který využívá kombinování výuky prostřednictvím osobního kontaktu mezi učitelem a žákem a výuky online. Vlastně v poslední době, jak všichni víme, bylo s kombinovanou výukou nuceno experimentovat obrovské množství lidí po celém světě a teďka si všichni klademe otázku, co nám z toho zůstane do budoucnosti a co by nám mělo zůstat do budoucnosti. No a proto teda já tady dneska budu mluvit nejprve krátce na téma kombinovaná výuka obecně, co to je, proč to lidi dělají. A potom ve druhé části tady toho svého příspěvku krátce představím koncept, jeden takový unikátní koncept kombinované výuky, což je takzvaná expediční škola. Je to koncept, který jsme letos vymysleli ve SCIU a který teďka od září testujeme. Takže já bych tady chtěl sdílet nějaké naše zkušenosti z těch prvních 3 měsíců. Já bych začal tím, že v poslední době se s kombinovanou výukou po světě roztrhnul pytel. No ale ten koncept nějaký kombinované výuky, kombinování fyzické a online výuky je mnohem starší. Je to něco, co vlastně se začalo zkoušet už v 90. letech. A myslím si, že za těch pár desítek let jsme se už některé věci naučili. Co je podle mě hodně zajímavé, je, že když se podíváte na to, kdy a kde se nejvíc zkoušelo kombinovat virtuální a fyzickou výuku, tak si možná všimnete toho, že tyhle ty nové modely výuky obvykle nebyly nějakým způsobem aktivní, že by se snažili přicházet s nějakou pedagogickou inovací, ale spíše reagovali na určitý konkrétní společenský problémy. Já uvedu 3 příklady takových problémů. V prvé řadě je to nějaká geografická izolovanost určitých dětí. Tohle to platí samozřejmě především v některých zemích, kde máte hodně dětí, které žijou v poměrně odlehlých místech, a potom dochází k tomu, že ty děti mají na výběr buď to nějak strašně daleko každý den dojíždět, anebo prostě nemít vůbec přístup ke kvalitnímu vzdělání, což je blbý. No a ta kombinovaná výuka se snaží na tohle trošku aspoň reagovat a těm dětem pomáhat. Jeden takový příklad je Britská Kolumbie, kde poměrně hodně škol využívá něčeho, čemu se říká distributed learning, neboli rozptýlená výuka. A to je vlastně model, kde ty děti docházejí často do školy třeba jenom 2x nebo 3x týdně a po zbytek toho týdne jsou v kontaktu s tím učitelem online. Jiný poměrně zajímavý příklad kombinované výuky, která se snaží překonávat geografické vzdálenosti mezi lidma, je na Novém Zélandě, kde poměrně hodně škol na novozélandském venkově je propojený v takových networcích škol, který si vzájemně pomáhají s výukou. Takže ty děti potom jsou vyučovány takovým zvláštním způsobem, kdy některé hodiny jsou online a některé jsou fyzický. Takže jako dítě přijde do školy a nejdřív má prostě pár hodin s učitelem, který je tam fyzicky přítomen, a potom má pár hodin třeba s nějakým jiným učitelem v jiné škole, v jiném městě, který je dobrý na určitý předmět a ten jim poskytuje online výuku. Jiným takovým společenským problémem, na který kombinovaná výuka reaguje, je to, že některé děti mají speciální potřeby. Myslím si, že v dnešní době už poměrně bezpečně víme, že to fyzické školní prostředí zkrátka nevyhovuje všem dětem. I když je to samozřejmě fajn pro nějaký sociální rozvoj, tak pro některé děti je to nepříjemný a má to negativní dopad na jejich schopnost se učit. A proto se občas někde snaží vkládat do té výuky prvky online k tomu, aby právě těm dětem pomohli a podpořili je. Zajímavým příkladem je podle mě organizace eSchool v Irsku, že neziskovka, která poskytuje vzdělání právě dětem se speciálníma potřebama, který mají normálně problém dostudovat běžnou školu. A oni to dělají tak, že jim teda dávají především online hodiny, protože to je pro ty děti nějak příjemnější, ale zároveň ty děti občas docházejí do
takzvaných vzdělávacích center, který patří k organizaci, které jsou rozesetí po celém Irsku. A tam teda se účastňuje nějakých normálně fyzických offline hodin. Takže to je takový taky docela zajímavý model kombinovaný výuky. No a kromě teda geografických vzdáleností a speciálních potřeb, ta kombinovaná výuka reaguje ještě na jednu věc, jak všichni víme, a to jsou nějaký nečekané výpadky toho systému. Jak jsme všichni poznali, tak letos, když přišla pandemie, tak většina škol to byla trestuhodně nepřipravená. Všichni jsme byli zvyklí čistě jenom na tu fyzickou klasickou výuku a najednou jsme byli hozeni do nové situace, kdy nikdo nevěděl, co s tím. Ale co je podle mě zajímavé, je, že pro některé země tady to není úplně novinka. V některých zemích to zažili už v minulosti. Třeba před více než 15 lety v jihovýchodní Asii probíhala pandemie viru SARS a třeba v Singapuru se v té době hodně báli toho, že právě dojde k uzavření škol. A proto začali ve školách zavádět něco, čemu se říká e-learningový týden, což je vlastně týden, kde ty děti jednou za čas nejdou do školy, ale učí se virtuálně, online. A je to vlastně nějaký způsob přípravy na to, kdyby se museli zavřít školy a ty děti by nemohly do těch škol jít. A ty e-learningový týdny v tom Singapuru se používají do dneška. Pořád jednou za čas v těch školách se to dělá. A je to takový vlastně pro ty lidi zajímavý zpestření té výuky, je to něco jiného, nového. A zároveň je to užitečný, protože pak ty lidi jsou mnohem připravenější na nějaký výpadky systému, jako byl třeba ta letošní pandemie. Tak to jsou takový tři problémy, ale samozřejmě kombinovaná výuka, kromě toho, že na tyhle problémy reaguje, tak má i nějaký pedagogický přínosy. Protože když do té výuky začínáme míchat prvky online vzdělávání, tak prostě ta online výuka přece jenom rozvíjí určitý dovednosti u těch dětí, které klasická škola tak rozvíjet nedokáže. V první řadě je to nějaká samostatnost, protože prostě když se člověk učí distančně doma, tak to klade mnohem větší nároky na nějakou jeho sebeorganizaci. Musí si ty věci plánovat, musí si plánovat čas. A ve druhé řadě je to nějaký IT dovednosti těch dětí, protože ať se nám to líbí nebo ne, tak velká část z nás stráví většinu svého pracovního života u počítače v online prostředí a podle mě hodně dává smysl, že ta škola rozvíjí nebo nějak připravuje ty děti právě na tohleto, že tam jsou prvky online výuky, protože takhle potom ty děti budou ve svém životě fungovat. Takže tohle to jsou věci, které vlastně mám pocit, že to je ten důvod, proč se s kombinovanou výukou experimentuje v zemích, jako je třeba Finsko, Dánsko, Nizozemsko. Právě protože mají pocit, že to má nějaký přínosy pro vzdělání těch dětí. Možná, že některé ty příklady, které jsem tady teďka uváděl, znějí někomu trošku exoticky nebo vzdáleně, ale já si to nemyslím, protože mám pocit, že vlastně to jsou všechno problémy, které jsou relevantní i pro Českou republiku, protože máme tady děti, které jsou geograficky trošku izolované nebo nemají ve svém okolí bezprostředním žádnou kvalitní školu. Máme tady děti, které mají speciální potřeby. Máme tady výpadky systému, jak jsme zažili letos. A zároveň potřebujeme ty děti připravovat na samostatnost, potřebujeme je připravovat na fungování v online prostředí. A proto si myslím, že zamýšlet se nad těma formama kombinované výuky je na místě i pro nás. Tak, teďka bych rád přešel do druhé části svého příspěvku, ve kterém bych chtěl představit jeden konkrétní model kombinované výuky. Jedná se o model, který jsme letos vymysleli ve SCIU a jde o něco, čemu říkáme expediční škola. My jsme si vlastně po té první vlně pandemie, když jsme sledovali, jak to SCIU školám jde, tak jsme si uvědomili, že pro některé ty děti ta virtuální výuka není vůbec špatná. Sice tam teda chybějí ty nějaké sociální prvky, ale některým dětem to pohybuje víc. A tak jsme si říkali, že by byla vlastně škoda to úplně ztratit. No a tak vznikl nápad založit expediční školu, která teďka od září zahájila svoji činnost a v té bychom chtěli nějakým způsobem vyzkoušet kombinování online a fyzické výuky. Tak já nejdřív tady představím trošku ten koncept a potom se podělím o nějaké zkušenosti z těch prvních tří měsíců.
Model expresní školy je poměrně unikátní. Pokud víme, tak na světě to nemá nikde obdoby. Jedná se o školu, která je určená pro děti od 4. do 9. třídy. A funguje to tak, že ty děti mají 3 týdny po sobě online výuku, takže jsou doma, učí se od počítače nebo prostě z domova někde jinde, mají výuku základních předmětů, čeština, matika, angličtina, mají společně online diskuze s těma učitelema, dělají různý online aktivity, baví se o svých individuálních projektech, na kterých mají pracovat doma v nějakém speciálně vyhrazeném čase. No a potom po těch 3 týdnech jedou všichni společně na týden na takzvanou expedici, kdy se všechny děti teda sjedou na jedno místo, je to pokaždý někde jinde, ta škola nemá svoji vlastní vyhrazenou budovu. No a tam během toho týdne spolu prožijou nějaké věci. Dělají spolu různé aktivity, hrajou hry, mají různé hodiny, workshopy a především se to zaměřuje na rozvoj teda nějakých těch společenských dovedností a spolupráce, což je podle našeho názoru to, kde ta online výuka má právě největší slabinu. Teďka po těch 3 měsících samozřejmě je příliš brzo na to nějak hodnotit nebo evaluovat, jak ta expediční škola funguje. Má teďka asi 20 dětí a máme nějaký zpětný vazby, vidíme to, ale přece jenom je brzo. Zároveň bohužel tím, že přišla druhá vlna pandemie, tak ty expedice zatím proběhly jenom 2. Ale myslím si, že i tak vlastně můžeme některé věci už začít vysledovávat. A já bych se teďka chtěl podělit o takových 5 poučení z těch prvních 3 měsíců fungování expediční školy. Naše první poučení je takový, že ta škola vlastně splnila jednu z těch věcí, se kterou jsme ji zakládali, a sice to, že měla mít trošku větší odolnost vůči nějakým překvapivým změnám systému, jako je současná pandemie, než jiný školy. Když teďka přišla ta druhá vlna pandemie, druhá vlna uzavření škol, tak ta expediční škola na tom skutečně byla dobře, protože vlastně nemusela nijak změnit svoje fungování. Byla už předem na to připravená, protože ta výuka byla primárně online, takže když se to zavřelo, tak najednou oni nemuseli skoro nic měnit, kromě toho, že bohužel museli přestat jezdit na ty svoje expedice. Takže v tomhletom ta expediční škola byla taková trošku výhra, to takový zadosti učinění. Oproti tomu je třeba říct, že bohužel zrovna v současnosti, když už se ty normální školy otevřely, tak ta expediční škola je trošku znevýhodněná, protože sice školy jsou otevřené, ale je zakázaný jezdit s dětmi na vícedenní výlety nebo na školy v přírodě. A to je vlastně to, na čem je ta expediční škola založená. Takže v tom má teďka trošku nevýhodu proti normálním školám a snažíme se to nějak vyřešit. Druhý poučení je, že vlastně v té expediční škole se nám zdá, že funguje poměrně dost jiná sociální dynamika té skupiny než obvykle. A konkrétně máme pocit, že ta skupina je mnohem dynamičtější. Jde tam o to, že ty děti tím, že jsou prostě vždycky 3 týdny od sebe úplně oddělený, izolovaný a potom najednou se sjedou, vidějí se po těch 3 týdnech, dochází k nějaký obrovský euforii, k obrovským zážitkům, k obrovským dobrodružstvím, tak najednou se ty jejich vztahy opět úplně proměnějí. A máme takový pocit, že by to se mohlo stávat do určitý míry na úplně každý té expedici, každý ten měsíc. A to může mít možná nějaký trošku nečekaný pozitivní dopad v tom, že máme takovou hypotézu, že by se tím mohly redukovat určitý negativní společenský jevy, jako například vyčleňování někoho z kolektivu. Protože třeba na té první expedici docházelo k tomu, že možná někdo byl malinko vyčleňovaný, ale na té druhé expedici už najednou ne, protože během těch 3 týdnů na to ty děti už zapomněly a pak najednou zase se všichni kamarádili. Takže to je možná takový pozitivní. Třetí věc, kterou bych tady chtěl zmínit, je, že si víc a víc uvědomujeme díky té expediční škole, že ve virtuálním prostředí je třeba skutečně si zvyknout na úplně jiný způsob komunikace než v běžné škole. V běžné škole prostě přijde učitel, něco řekne před třídou nebo něco napíše na tabuli a je to všem jasný. Zatímco v tom online prostředí, jak teďka asi zjistil poměrně hodně učitelů, často dochází k nějakým nedorozuměním, protože to není dostatečně explicitní. Učitel
pustí hudbu a děti to neslyšejí, neřeknou mu to, dojde k nedorozumění, nebo učitel pošle nějaký e-mail a ty děti si neotevřou přílohu, opět se to nikdo nedozví, pak nesplní úkol a tak dále a tak dále. Takže si myslím, že je potřeba skutečně záměrně pěstovat trošku explicitnější a srozumitelnější způsob komunikace mezi učitelem a žákem než běžně. A to není úplně jednoduchý vždycky. Další věc, kterou bych tedy chtěl zmínit, je to, že prostě existuje nějaká představa, že ty děti obecně dneska jsou hrozně dobrý v používání online nástrojů a jsou to ty učitelé, kteří se to musí učit. A to podle mě není úplně vždycky pravda, protože umět používat online vzdělávací nástroje nestačí jenom vědět technicky, jak to funguje, a zároveň je potřeba mít určitý návyky. Je potřeba například si prostě pravidelně kontrolovat maily, pravidelně si kontrolovat Google Classroom, pravidelně prostě s tím nějak systematicky pracovat. A to ty děti ne vždycky umějí. A často vlastně ani neumějí zase tak používat ty nástroje. Takže je potřeba zbavit se té představy, že ty děti tady tohleto umějí a je to všechno v pohodě, a začít vždycky kontrolovat, jak moc to umějí, co znají, a nějak se to s nima učit společně. No a poslední věc, kterou bych tady chtěl zmínit, je, že ty expedice, kromě toho, že tam je teda nějaká jakoby prvek té zážitkové sociální pedagogiky, tak mají jednu takovou další funkci, a to je, že jsou nějaký takový trošku dělič času. Asi hodně učitelů teďka v poslední době zažilo to, že když se učí jenom online, tak najednou všichni začínáme trošku ztrácet pojem o čase. Začínáme se tam trošku ztrácet, nemáme nějaký ten přirozený rytmus, a pak dochází takovým těm věcem, že najednou nějaký dítě nebo učitel se připojí k online výuce v sobotu, protože si splete dny a tak dále. A myslím si, že ta expedice každoměsíční je vlastně v tomto skvělá věc, protože nám nějak dává časový rytmus a uzavírá ten náš čas do určitých časových cyklů, který nám pomáhají nestratit pojem o čase a nestrácet se v tom, co a proč děláme. Tak na závěr bych prostě asi jenom shrnul, že si myslím, že kombinovaná výuka nám skutečně pomáhá řešit celou řadu důležitých společenských problémů, a kromě toho je to způsob, jak vést děti k větší samostatnosti, jak je připravovat více na budoucnost. A proto si myslím, že jednoznačně kombinovaná výuka je budoucností školství. Pokud jde o tu naší expediční školu ve střední škole, tak tam je samozřejmě ještě příliš brzo na to cokoliv hodnotit, protože to funguje krátce, ale mám takový dojem, že ten koncept je nosný a že to bude způsob, jak realizovat kombinovanou výuku minimálně pro nějaký konkrétní segment populace, který o tohoto bude mít zájem. Tak já vám děkuju, že jste si poslechli můj příspěvek, a těším se na diskuzi.